Klid, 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 už jsem se ráno holil. Opravdu? Možná nedbale. Dobře, dobře, jen se uklidni. Rád bych se ti totiž omluvil. Za co? Třeba za tohle. Ty odporný, hnusný. Zadrž, jsi v chrámu. Jsi pořád tak okouzlující nebo jen občas? Hop. Svíčky, soukromí, hudba. Lepší místo na souboj zblízka bych nenašel. O, bojuješ skoro jako muž. Zvláštní, úplně to samé jsem právě chtěla říct tobě. No, to je trošku rána pod pás, nemyslíš? Ne, ale tohle je. Zásah. Pomohlo ti kůzle. Ono totiž vůbec nemiluje vojáky. To jsem viděl. S dovolením, jsem Fébus. To je bůh slunce. A ty jsi? Je to snad výslech? Pouhé seznámení. Takže ty mě nezatkneš? Dokud jsi tady uvnitř, tak ne. Jsi jiný než ostatní vojáci. Děkuji. Ale když mě nechceš zatknout, co tady chceš? Znát tvé jméno. Esmeralda. Nádherné. Každopádně hezčí než je Fébus. Dobrá práce, kapitáne. Teď ji zatkněte. Požádej o azyl. Dělej! Podvedl jsi mě! Já čekám, kapitáne. Lituji, pane, ale požádala o azyl. Nemůžu nic dělat. No tak ji vyvlečte ven a... Prolo, nedotýkejte se jí. Neboj se. Už před lety se soudce naučil respektovat posvátnost chrámu. No jo, už jdu. Myslíš, že mě obelstíš? Ale já jsem trpělivý člověk. A cikáni nikdy v kamenných zdech moc dlouho nevydrží. Co to děláte? Jenom si představuji pro vás kolem tvého překrásného krčku. Vím, co si představujete. Jsi čarodějnice. Umíš překroutit každou pravdu a zatemnit mysl nečistými myšlenkami. Ale to nevadí. Vybrala jsi honosný žalář. Nicméně zůstává žalářem. Jakmile se pokusíš o útěk, jsi mojím.